Nová naděje cestovala na východ Čech do České Třebové za maminkou Kristýnou, tatínkem Milanem a malou Jennifer. Jennifer se narodila jako zdravé miminko, ovšem po 5 týdnech ji ohrozil stav RS virus a celých 19 dní bojovala o holý život. Kamarádi, přátelé, opět je tu nová naděje, další příběh. Já říkám s oblibou nový, ale když se na ně podíváte třeba za měsíc nebo za 3 měsíce, zjistíte, že už jich přibyla velká spousta. Dnes jsme pro změnu v České Třebové. Jsme v České Třebové, máme tady sympatickou mladou rodinu, krásnou Kristýnku, sympatickýho Milana, u tebe nemůžu říct, že jsi krásný. A máme tady Jennifer. Říkáte jí Jenny nebo Jennifer? Nebo Jakdy? Všichni... Někteří říkají Jenny, paní doktorky říkají Jennifer, každý říká, jak chce. Tak, super. Zatím nám leží, odpočívá, ano, protože si hraje, ano, protože dlouho blbla v náručí. Ano, přesně. Ale celý ten příběh vlastně bude Kristýnkou, vaší dceři, takže já bych s dovolením to vzal úplně na ten začátek. Ano. Já vím, že začátky jsou vždycky ty nejsložitější, ano, a pak se dostaneme do té fáze, kdy vlastně Jennince už budou 4 roky příští rok, takže ano, už je to velká slečna. Vy jste spolu neuvěřitelných 8 let? Ano. Slyšel jsem to dobře? Ano, bude to teďka 16. června 2023. To je neuvěřitelný. Byla to láska na první pohled, nebo jak jste to měli vy dva? My jsme to neměli jakoby na první pohled, bylo to přes sociální síť, přes Facebook. To je moderní doba, ale takhle to dneska je, to je 90% nových vztahů. A Milan za mnou přijel a asi po týdnu jsem se k němu nastěhovala a byli jsme spolu. Tak to je láska na první pohled. Ano, doslova. Bylo to. Takhle se to říct dá. Musím říct, že já to mám to pravidlo takový podobný, protože já si říkám, že nejvíc člověk přijde na to, jestli s tím druhým může být, když spolu co nejdřív jsou pořád. To znamená, když spolu bydlí, protože to si zvykneš na to, jak ten člověk funguje doma, jak funguje v práci nebo vůbec v tom soukromém životě. Po nějaké době jste se asi rozhodli, že bude miminko. Mm-hmm. No, nerozhodli jsme se. Chodili jsme spolu do práce i a z ničeho nic to prostě přišlo. Takže to nebyl plán? Ne, nebylo to plán. Ona nebyla plánovaná. Nebyla. Mm-hmm. Ale zase na druhé straně, když si otěhotněla, byla si ráda. Bylo to úžasný. A teď už musím na tu bolístku. Mhm. Jaký bylo těhotenství? Jak to všechno probíhalo? Co všechno těhotenství bylo v pořádku, akorát 37. týden. My začali kontrakce a převezli mě do Ústí nad Orlicí, jakoby do nemocnice. Tam mi píchli kapačku, magnézium a za týden přestali ty kontrakce a jela jsem domů. Přišlo po Silvestru 2. ledna a začaly praskla mi voda. Jej, a jdeme rodit. A jdeme rodit. Ano, ona byla docela rychlá, i ten porod, já si na něj pamatuju doteďka, byly šílený bolesti, ano, ale to potom, co bylo na konci, to bylo úžasný. A Jenny byla za ani ne, cca 8 hodin venku, bylo to hezky. Potom jsem přišla na pokoj s tím, že se jí klepala brada. A zavolala jsem sestřičku, jestli jí není zima, tak jsme jí zabalili. Přišla paní doktorka, která mi ji vzala, prohlídla mi ji a přišla za hodinku, že Jenny napojili na cukr, jelikož měla hypoglykemii. A když to nepřestane, takže mi ji převezou do Pardubic. Tak jsme strávili porodnici teda 10 dní, což byla napojená na 2 dny na cukr. A jeli jsme domů z porodnice, bylo to v pořádku. Jako dali na kapačku a všechno bylo v pořádku. Tak jsme jeli domů. Potom přišla za 4 týdny nemoc, která se jmenuje RS virus, což je zápal plic, měla oboustranný plic a převážela mi rychlá sanitka do Hradce Králové, tam mi ji zaintubovali a řekli mi, že to je 50-50, jestli přežije. Um,
vidět tam jí prostě, já si to pamatuju do teďka, nikdy na to nezapomenu. Takže tak. Zvládla to, po 19 dnech mi intubovali, extubovali. A přišla paní neuroložka a říká, že Jennifer má měsíc, jestli pořád měla stisknutý jakoby ručičky pořád k sobě. Tak mi dala pyridoxin, což je jakoby vitamin, aby tu nervovou soustavu, když byla v tom umělém spánku a vlastně byla zaintubovaná, aby to všechno v pořádku bylo. Jela jsem domů. S tím, že jsem si ji přivezla domů a ona pořád, jak si to mne, měla jakoby infekční onemocnění. Těch horních cest. Horních dýchacích cest, ano. Takže jsme jeli do Ústí zase do nemocnice, tam mi dali jakoby chamber s foukátkama, kortikoidy, že ji musíme foukat pravidelně. A poslali nás do Prahy do Motola, že by potřebovala bronchoskopii plic, aby se jí vysálo ten hlen, který tam ještě pořád usazený je. Takže jsme jeli do Motola, všechno jí to odsáli v pravé plíci, doteďka jí má zastíněnou, protože tam ještě ten hlen pořád je, který nešel prostě vysát panu doktorovi, který se snažil a říkal, že když to nepůjde do 5 let, takže to půjde znovu na ten zákrok. A v ten den jsme si zjistili asi, to bylo taky nejhorší, ten den přišla za mnou paní doktorka Micherová a řekla mi diagnózu Jennifer. Že nás je dcera, nepase koníčky, nevypadá takhle, jak vypadá. A řekla, že je zdravotně postižená holčička a řekla mi, že má mikrocefálii s atrofií mozku. Bude epileptička. A neví se člověk, jestli jak vůbec bude fungovat, jestli vezme hračku do ruky, jestli si sedne, že to bude všechno záviset na nás. Když už padla tady ta diagnóza, co si vlastně člověk představí v tu první chvíli, než se dozví ty informace? Protože pak je to tak, že se ptá, že lékaři sdělují internet, spousta věcí, začne lovit na sociálních sítích. Co to ale udělalo s tebou, protože zatím to beru tak, že vlastně u všech těchto věcí si byla hlavně ty. Milanově pak zprostředkováváš no. Vlastně už jako zprostředkovaně. Mě to nic neudělalo, protože já jsem matka, ví, že s dcerou nebo s dítětem je něco v nepořádku. Já jsem to věděla už od prvního měsíce, když byla doma. Že něco není prostě že něco není v pořádku. Mě netížilo. Mě to tížilo, že mi nikdo nevěřil, že jí něco je. Že je jakoby nemocná, nebo že bude postižená, nebo takhle. Ani tatínek moc ne ze začátku. A to je tím, že tatínkové si to nepřipouští? Ne, nepřipouštěl si to vůbec. Nepřipouštěl jsem si to, nevím. Když ti potom Kristýna řekla diagnózu, co ty? No, nechtěl jsem tomu věřit, ale když jsem na tom viděl Jenny tak, jak je, tak jsme se vlastně postavili a řekli jsme si prostě, že není čas přemýšlet, ale musíme jí pomoct, takže musíme jít dál. To je hezký, ale... To jo, to potom už... Když ji zaváděli vlastně pek, protože ona mi nepapala vůbec, dávila se mi, nesnědla mi 20 ml mlíka za den. Málo močila plinky a prostě byli jsme pořád na infuzích. Takže jí v Hradci Králové taky zavedli pek. A v tu chvíli prosím potom taťka uvěřil a mně spadl kámen ze srdce, že mi někdo věří. Thank you.
člověk vidí Jennifer na fotkách, nebo když ji vidí tváří tvář, je to veselá holčička. Ano. Říkám, tmavovlasý andílek. Ano. Je to taková veselá kopa. Samozřejmě člověk, který ví, a my jsme sem přijeli, protože vím, tak očekáváš už něco, co není úplně standardní. Na druhé straně, na první dobrou, tě to nenapadne. Mm-mm. To je vys příběh teda v obchodním centru, když jdeš v obchodě a paní si vůbec nevšimne, že by Jenny mohlo něco být. Co je pro vás teď jako pro rodinu úplně nejtěžší v souvislosti s Jenny a jejím zdravotním stavem? Jaký jsou vlastně prognózy? Co můžete očekávat, jestli se to dá vůbec takhle říct? Co vám říkají doktoři? Doktoři se moc k tomu nevyjadřují. Oni řekli mi, že když se budeme snažit my, protože oni mi řekli, že Jennifer nebude ani držet hračku a bude jenom ležet. A to není pravda. A není to pravda. To, co jsme s ní udělali za rok, že mi chytla před doktorkou hračku a přitáhla se k ní, tak ona koukala, že fakt jako, že jsme zamakali. Protože jsme s ní cvičili každý den a cvičíme doteď. A právě, že říkala, že co s ní uděláme jakoby v budoucnu, když s ní budeme cvičit, tak ona nám ukáže ty pokroky. Nikdo nic neřekli mi, jestli bude sedět nebo jasně. chodit. Takže jinými slovy, když to řeknu, nikdo nic neočekává, ale každý je překvapený. Ano, přesně. Zvládneš ji posadit na chviličku? Já vím, že teďka v té ležící podobě je taková klidnější, ale uvidíme. Ona bude klidnější. Nazdar, pojď se nám ukázat. Jenny, seš u tatínka. Jenny, a tam je maminka, že? A tam je maminka. Ty seš velká holčička a už začínáš být tady těžká pro maminku, že jo? Jsi jo? Ale seš krásná. Přesně ten černovlasý andílek. Tak, jsou tam kluci s foťákama, že jo? A natáčí se. A víš, kolik se na tebe dívá tetiček a strejdu a babiček a dědečku a holčiček a kluku. Takhle to je? A ty mě držíš? Ty mě takhle držíš? Ano. Ano. A seš u táty? Seš u taťky? No, ne se ráda povídá, to je pravda. Ale je, mm-hmm. je úplně... Je. Ale co tva si promluvila? Ty hned na tebe ráda? No, ona reaguje. Ty jsi krásná. Ty jsi fafulka. Ty jsi krásná. Tak. Já bych se s tebou mazlil a nepovídal bych, víš? A to bychom se nic nedozvěděli a to by potom nikdo nevěděl, že ti má pomáhat. Víš? A ty potřebuješ pomáhat. Jenny, že jo? Potřebuješ pomáhat? Ano. Tam máš jazyček v puse. Děj, pace. Rodina. My se bavíme o Jenny, ale vy to máte složitý z mnoha různých důvodů. A to, že jsme tady, je taky takový, řekněme, překotný namlouvání. Mm-hmm. Jeden den jsme si zavolali, druhý den tady jsme. Mm-hmm. Což u nás nebývá úplně zvykem. A teprve teď jsem se dozvěděl třeba i o tom, že Milane, ty taky nejseš úplně zdravý. To nejsem, no. Já trpím Crohnovou chorobou už od roku 2006. A začátky byly prostě velmi těžké. Takže teďka už jsi na to zvyk? Zvyknul. Takže už víš, co můžeš očekávat. To pro tebe ale musí být potom zase těžký, protože když je tvůj muž třeba 3-4 dny paralyzovaný, se na všechno úplně sama. Ano. A ještě navíc musíš kromě Jenny se starat o něj. Ano. Jak to zvládáš? Pořád si říkám, že může být i hůř. A to mě vždycky posune. Já si myslím, že toto by si měli teďka říkat úplně všichni, kteří řeší úplný s proměnutím blbosti. Blbosti, ano, přesně tak. Může být i hůř. Někteří maminky to nemají takový jednodušší, jak já mám chlapa, který se postará, když vím, že potřebuji něco udělat, že prostě vím, že s Jenny někdo bude doma, že s ním nemusím jí vzít sebou. Takže když jdeš na úřady třeba, ano, přesně, nebo něco, tak, nebo nakoupit, třeba, ano. To jsou ty běžné věci. Je to těžké, neříkám, že ne, ale může být i hůř. Nebudu říkat, že Romové žijí
jak to říkala moje kamarádka Romka, říká, nikdy nepočítej do dvou, protože nás vždycky bude pět. Plno. Jako. Přesně já, tak je. Ne. Já se omlouvám a teď, když se na mě budou dívat vaši kamarádi nebo rodinní příslušníci, my s klukama máme mezi Romy nebo Cigány, já to řeknu takhle. Určitě. Máme spoustu kamarádů, přátel a neděláme rozdíly. Ale já si říkám, když je rodina bohatší na počet lidí, projeví se to, anebo je to tak jako všude, že jedna část rodiny funguje a druhá vůbec nefunguje? No u nás je to takhle, že Milanova část funguje na 100%. Takže všechny sestry, ano. Maminka, tatínek, strejdové, tety, babička, všechno funguje. Úžasný. Z mojí strany vůbec. Až takhle to je? Až na pár lidí. Pár výjimek určitě. Ale sourozenci a rodiče vůbec. Proč? To si určitě sama kladeš tu otázku. Proč? Kladu. Autorit neznáš. Ale neznám ji. Nemůžeš někomu vnutit, aby měl tvoji dceru rád. Nebo moji rodinu rád. Aby měl zájem. To si řekla hezky. Tuto lítost odpustím, protože já vidím, že ti to je strašně líto, že tě to mrzí a vrátím se raději do té reality, která je tady a proč jsme tady my a to je Jenny. Vy jste jedna z těch skromnějších sbírek, musím říct. Až mě to překvapuje a musím říct, že na to, že vybíráte 50 000 korun, kdybych měl říct konkrétně na co, tak co vás teďka pálí nejvíc? Je to autosedačka. Autosedačka. Speciální pro ní tak, aby mohla fungovat. Protože když jezdíme s ní na rehabilitace a dám jí do té špatné sedačky, takže jsme špatně cvičili. Jasně, rozumím. Ona má špatnou skoliózu a ji. A skrz sedu, protože ona teďka přesně tak, když dlouho sedí špatně, tak ji prostě ty záda bolí a musí se polehnout. Položit, jasně, jasně. Jestli chceš, taky klidně polož zase. Jo, já jenom čekám, že si říhne. Takže... Jo, tak. No jo. A když je prostě špatná sedačka, tak potřebuje polohovatelnou. Takže na tohle to určitě bych nevybírala pro něco, co nepotřebuju. Já zase budu ale upřímný v jedné věci. Už jsme objeli několik rodin a víme, že sbírka vždycky funguje pro nějakou danou věc, ale těch věcí, které budete v životě potřebovat, je strašná spousta a transparentní účet, který si zařídíte, bude k dispozici pořád pro všechny dobrý lidi, kteří na nás budou koukat a budou chtít Jennifer pomoci, protože vy to zvládáte. Vy to zvládáte a to je obdivuhodný. Rozloučím se poslední otázkou, která je hodně choulostivá, hodně osobní, ale... čas od času ji položím. Máte jednu holčičku, která je postižená. Přesto všechno si myslím, že je šťastná, protože má báječnou maminku a tatínka. Uvažovali jste o tom, že byste měli další miminko? Chtěli jsme miminko. Chtěli jsme pro Jenny, aby byla měla sourozence. Ale jelikož je to genetickým způsobem jakoby udělaný, že ona je tak zdravotně postižená, tak s Milanem už jako s manželem nemůžeme mít společně miminko. Jasně, nedoporučují to, protože by to bylo geneticky riskantní. Na druhé straně Jenny vydá za spoustu dětí ano, za čas. Ano, vydá, přesně. Počkej, až začne sedět. No. Počkej, až budete vy báječní, že ji postavíte třeba. Zázraky se dějí. A já vždycky říkám s oblibou, většinou si potom to dítě, ať je takový nebo makový, řekne o pejska. A to je další člen domácnosti. No to jo. Takže vás tady bude docela plno. Kristýnko, tobě. Milane, tobě. Jenny, tobě. Přejeme hodně štěstí. Děkujeme. Hlavně zdraví, protože to si myslím, že je to nejdůležitější a lásku. Protože u vás ta láska tady prostě cítit úplně všude, to je neskutečný. A hlavně velkou podporu všech dobrých lidí. Teď už se ale dívám na vás a jestliže mluvím o té velké podpoře, tak vás o ní prosím. Samozřejmě peníze jsou jedna věc a jsou strašně důležité a druhá věc, která se hned nese ruku v ruce s tímto přáním, tak to je i sdílení tohoto příběhu. Budete hodně, když ho budete sdílet na Instagramu, na Facebooku, formou WhatsAppu. Zkrátka ten příběh sdílejte a posílejte dál. My jsme vám za to vděční a moc děkujeme.
Tvá nová naděj neusíná, nejde spát. Tvá nová naděj je to s tebou, neměj strach. Tvá nová naděj tisíckrát přijde a další šanci může dát. Zítra ti další šanci může dát.